Dobrý podvečer, dámy a pánové. Vítám všechny minulé, současné i budoucí studenty. Budoucí proto, protože věřte, že Akademie třetího věku, Univerzita třetího věku vás čeká, ta vás nemine. A viděla jsem tady i miminko dokonce, takže ta má všechny, nebo to má všechno ještě před sebou. Já vás vítám v sále knihovny Karla Dvořáčka ve Vyškově. Srdečně vítám všechny naše stále návštěvníky, naše čtenáře, ale neméně srdečně vítám i ty, kteří k nám zavítali dnes poprvé. A z těch údivů ve dveřích, které jsem napočítala hodně, si myslím, že je vás tady hodně, kteří jste třeba u nás ještě v knihovně nikdy nebyli. Já doufám, že to bude pro vás skvělý start do literárního života a že se s vámi tady uvidíme častěji, případně, že se stanete i našimi čtenáři. To je ode mě všechno za knihovnu Karla Dvořáčka. Já doufám, že se vám celý tento večer nebo podvečer bude líbit a teď už předávám slovo našim hostům. Poznat mám.
Máme dneska spojené třídy, nebo jak to je? Kdo chybí? Pojďte mi na hlas. Mach. Je tady mach nějaký? Tady víc machu koukám. Šebestová. Šusím. Aby mi dal sluchátko. Tak, ještě někdo? Zoustal. Sova. Šebestová sova, ty budou určitě spolu. Tak. Otevřte si učebnice. Na straně 3. Kdo nemá, myslím, že se mohl. Na straně 3 se praví. Kdo umí, umí, kdo neumí, učí. Kdo neumí a neučí, sedí v parlamentu. Chcete vědět, co je na tom vlastně pravdy? Pak jste tady správní. Jsou učitelé ulejváci nebo nedocenění pracovníci? Zažívají muka nebo zábavu? A zaprosím mikrofon. Názory se různí, kdo by se s tím nesetkal. Tak pojďte prožít školní rok 2013-2014 ještě jednou, den po dní, vážně i nevážně, a zjistěte to sami. Nahlédněte pod pokličku každodenní práce pedagoga a té úplného dění na jedné normální škole. O nás kantorech je řada řečí, polopravd a omylů. Chtěl bych tomu dělat nejen dneska, trošku pořádek. Ale žádný strach, nepůjde o dlouhosáhlé rozpravy nad postavením učitele ve společnosti. Vše se musí brát s humorem, tak proč neodlehčit i tohle? Nejsem žádná diagnóza, vám, ale na druhou stranu nechci tímto nějak snižovat učitelské povolání, to bych si nedovolil. Cíl je jasný. Zábavnou formou přiblížit naši všední práci všem těm, co o to stojí. Přisahám, že vše, co si přečtete v této učebnici, má reálný základ a není to fikce. Snad tím otevřu oči těm, kteří námi z různých důvodů pohrdají. Snad si někdo všimne, že školství je nemocné a musí se léčit. A že se naše práce v posledních letech změnila. Věřte mi, není to žádná procházka růžovým sadem, ale sranda je. Dobrý den všem. Máme dneska 14. listopadu. Nadpis dnešní hodiny do sešitu, to by se jmenoval byl deník kantora. Chtěl bych vás všechny přivítat. Čekal jsem, že tady bude tak 20 lidí. Koukám, že tady, jak říkám, jsou spojeny třídy, nebo možná tady něco bude zadarmo. Ale nebude. Nic není zadarmo, že? Chtěl bych vás všechny přivítat. Moje rodinu samozřejmě, moje blízké, ještě blížší, kolegy, paní ředitelky, známé, ať už je to z mé učitelské, novinářské nebo jiné praxe. Jsem rád, že jste tady a že si dneska jste si udělali aspoň chvíli volno na to, abyste se mnou oslavili můj, řekněme, takový první odvážný literární počin, který podle mě nebude mít žádné velké následovníky, ale jsem rád, že na začátku, když deník kantora vznikl na facebookové stránce jako facebooková kratochvíle každodenní, tenkrát by mě vůbec nenapadlo, že to dojde až sem. Tak je to malý zázrak, že je z toho knížka. Na začátku bych si to vůbec nepředstavil. Ale je to tak, stalo se a jsem rád, že vy, moji známí a ti, co jsou mi mému srdci blízký, jste tady. Ještě jednou děkuju. No a pokud někoho vystrašil ten začátek, takový ten chmurný, vážný, reálný, možná jste si řekli, sakryš, co je to vlastně za knížku, tak s dovolením bych vám přečetl, já si teda sednu zase za katedru a zkusím vám přečíst nějaký příběh, abyste věděli, o čem vlastně to školství dneska je. Čtvrtek 12. září. Klep, klep.
takzvaném volném okně svého naprosto geniálního rozvrhu sedím v kabinetu. Najednou se ozve zaťukání, jemné jak na kartníkovou chalupu. Nikdo neotvírá. Klasika, pomyslím si, vždyť je na dveřích jen na dvou místech napsáno zaklepat a vstoupit. No nic, vezmu klíče a plák s nimi obliku. Pár sekund vyčkám, zda se bytost na druhé straně neprobere, bohužel, tak otevřu. Chtěl bych s váma mluvit, vyhrkne na mě třiťák Petr. Jsem zjistil, že jsem pup, povídá. To jsou lidičky s poruchami učení, jak říkám dis, kvalifikovaní. Jak jsi na to přišel, ptám se. Neumím počítat. Naráží na diskalkulii. Normálně mi nic nevychází a myslím, že moje kalkulačka to chytá ode mě. Zahlásí naprosto seriózně. Tak to potom jo, to je jasný důkaz, Peťo. Zachovám kamennou tvář. Koutky by se mi nejraději rozkočily až uším, ale tady je třeba profesionalita. Víš co, zajdi prosím za paní učitelkou Novou, ta má tohle na starosti. Pošle tě na vyšetření do poradny. Poradil jsem, jak mi nepsaná příručka diktuje. Pokyvnul hlavou, pozdravil a při zavírání dveří zamumlal. Jsem myslel, že jsem blbej a já jsem zatím nemocný. Tak a ještě jeden, ať moc nezdržuju zase. Úterý 15. října. Nervy, kam kráčíte? Tohle ocení paní učitelky a paní ředitelky hlavně, které tady jsou. Kterouže vlastnost by měl kantor mít? Důslednost, upřímnost, férovost, lidskost, obětavost, časovou i věcnou flexibilitu. Správný recept by ale měl obsahovat ještě jednu ingredienci. Trpělivost. Kdo ve školství nemá nervy, minimálně s ocele. Dostane brzy krásnou bílou košilku, z rukávky dozadu, a v novém útulném kabinetu úplně jiného ústavu bude marně hledat kliku. Dnešní písemka ze světa čísel, povrchy a objemy těles. Od dveří skupina A zvedne ruku teď a zaokrouhlujte na 2/10 místa. Pravil jsem. Pane učiteli, jsem A nebo B, říká přímo u dveří sedící Monika. Slečno, skupina A. Takže já jsem Ačko? Povídá Michal úplně u okna. No ty, ty určitě jsi, ale pro dnešek prosím tě skupina B. Cože, tak Ačko nebo Bčko? Rozhazuje rukama. Omlouvám se za lichotku, byla zbytečná, Bčko. Víme všichni, kdo je jaká skupina, pro jistotu. Jen sklopím zrak, další ruka nahoře. Ano, Katko. Na kolik desetinných míst máme vstát? Nedala pokoj. Au, na 2, Katko. Kývnu na venek klidně. Snad jasno, teď ta třídnice. Ne, Markéta z druhé lavice projevuje sebevražedné sklony. Takže zaokrouhleme na setiny, řekla zcela vážně. Máš štěstí, že na tebe nedosáhnu. Prolitne mi mozkem. On za první lavici projevil slabší výdrž. Kriste, jo, na setiny. Tak to bylo aspoň malý úryvek na dva příběhy. Takových příběhů je tam 196, protože minulý školní rok měl přesně 196 pracovních dní, samozřejmě s přípravným učitelským týdnem v ráno dohromady. Takže ke každému dní jeden příběh, ať si knížka líbí. Ještě jednou jsem rád, že jste tady. A teď už si tady náš vzácný host, nebo jeden ze vzácných hostů, poprosím ho, aby zaspíval druhou písničku, než tak učiní, tak bych chtěl tady taky uvítat, protože to je člověk, který má skvělou kombinaci lidského srdce a neskutečného hlasu. Dámy a pánové, Martin Truhlář. Vám to zdálo trochu i divný, tak to je proto, že jsem měl vypnutý. Je zabrutý, ale neslibuju, že to bude lepší. Já bych zaspíval písničku na přání tady Davidovi. Je v angličtině, je to jednoduchá angličtina.
Majra Urbia. Myslíte, že tady bojuju s tou technikou docela slušně? Upon a time there was snowflake coming down and she died on your lips. Walking down the street counting useless deeds, it doesn't work that way. Say sorry was never easy. Přivítání do Jelsimě. Po druhé se ti to podařilo mě dojmout.
Já jsem se chystala, že ti poděkuju za tu příležitost tady s tebou dneska být a sedět ti po boku i při, troufnu si říct, životní události, jako je přes tvé prvotiny. Takže ještě jednou, Davide, děkuju za všechno. Milí kamarádi, přátelé a čtenáři, nejsem velký mluvka, tak doufám, že to tady Davidovi nějakým způsobem nepokazí. Já bych vás tady všechny samozřejmě chtěla přivítat a budu pokračovat dál ve čtení. Nachystala jsem si takový úryvek z Davidovy knihy, než teda přijde na samotný křest a přání do života této knize. Tak jsem trošičku chtěla zvážnit. On, autor sám si myslí, že tato povídka, kterou teď budu číst, není úplně pro dnešní odpoledne a podvečer hodná, protože není úplně příliš humorná. Mně naopak, když tohle ten názor David mi řekl, tak mi přišlo velmi vlastně vhodné upozornit na to, že učitelské řemeslo není jednoduché a není to vždy legrace. A stojí to ty naše učitele spoustu nervů nám pomoci vychovat naše děti a další generace. A další takový důvod, proč jsem tuhle povídku zvolila, je i to, že má shodný datum s dnešním, a tedy vězte. Čtvrtek 14. listopadu. Ignorace bez legrace. Čtenářům by se mohlo zdát, že učitelství je jak vírko, jenže pak se vám do cesty postaví opravdový taxis, srážka z bolce. Jako dnes vysvětlujete nevysvětlitelná komplexní čísla a ve druhé lavici uprostřed se Boreček věnuje SMS-kám a umělecké kresbě na oválku učebnice. Párkrát se na něj vražedně podívala, vyšlu pár telepatických signálů, nic. A když už mi cuká ruka, která by po něm ráda šlehla můj malinkatý svazek 30 klíčů, zasáhnu verbálně. Prosím, věnuj se matematice, splň mi tohle poslední přání, protože z tebe brzy dostanu infarkt. Tomáš se na mě přes brýle, jejíž sklíčka připomínají popelníky, dlouze podíval a odkolkl si na znamení, že mě má na háku tak prudce, že se jeho rty rozkmitaly jak jamajskému domovníkovi. Vytáhl kdo ví, jaký sešit, vytáhl stránku a napsal mi na ní datum. Pak ho zase založil a hrál si dál na Van Gogha. Pravdou je, že by zasloužil nápodobu s uříznutým uchem. Ujal bych se toho. Pojď k tabuli. A proč jako? Riskuje život. Machr. Protože si ten nejnadanější človíček ve třídě, očividně to dokonale umíš, tak jsem si řekl, že bych chtěl udělat někomu už dnes předvánoční radost a udělit jedničku. Probral se. Kromě charakteru olympijského vítěze je totiž tenista. A já ho tam tak trochu podusil. Myslím si, že pro mnoho z nás, známých a přátel, je David tak trošku autorita a obdivuhodný človíček. A přišlo mi trošičku humorné, že je opravdu jenom člověk a taky se někdy nechá vytočit. Děkuji, já ještě předám slovo Davidovi. Tak já děkuji za tenhle příběh, nevím, co mám dodat. Každopádně včera jsme tady s Pavlou a s paní Adlerovou stáli a domlouvali se, jak to všechno bude probíhat. A paní Adlerová řekla, a co kdybyste přečetl 14. listopadu? A já říkám, pro boha, to ne, to není dobrý příběh. To je sebevražda Davida Macha. Takže děkuji, Pavle. Takže já bych teď poprosila Martina Pruháře ještě o další krásnou píseň z prostředí tohoto programu. Myslím, jak se posmíval tomu nervóznímu člověku, a přitom my se tak vaříme dneska. V tom samém. Jste úžasné obecenstvo, prosím vás, házejte to na nás zpátky, jo? Protože když to naše snažení jenom do vás padá. Vidíte naše dlouhé obličeje a takhle se budeme třást za chvilku, jo? Vracíte nám to trochu, ono to fakt pomáhá. To bylo kritický, ale pěkný. Thank you.
pod svým stíná den a já za oknem spatřím svou tvář, sám sebou obklopen jsem mořitěl a napůl jsem lhář. Záplavy výkřiků hledám svůj vlastní hlas, vlnami útesů mhnám, jen aspoň na chvíli do dlaní chytit čas, dřív než on chytí mě sám. Noci řídí tmou dál, hvězdy mi lžou, láskou spálím si dlaň, tak padám únavou, ne ještě. Ještě jsem nesložil zbraň, záplavy výkřiků, hledám svůj vlastní hlas. Vlnami útesů mhnám, jen aspoň na chvíli, do dlaní chytím čas, dřív než on chytí mě sám, kam se ztrácí můj hlas, kam se ztrácí ve větru. Kam se ztrácí můj hlas, když sílu má. Kam se ztrácí můj hlas, kam se ztrácí ve větru. A proč sám na sebe sám nezapomám. Ta tvář za oknem je přelud a klam, až ránem skončí sem, zas budu tím, kým jsem, ale kým jsem, nevím sám. Záplavy výkřiků hledám svůj vlastní hlas, vlami útesů mnám, jen aspoň na chvíli do dlaní chytit čas, dřív než on. Kam se ztrácí můj hlas, kam se ztrácí ve větru, kam se ztrácí můj hlas, když sílu mám. Kam se ztrácí můj hlas, kam se ztrácí ve větru. Složitější. Tohle všechno vzniklo jen tak, že jsem jezdil z Brna do Vyškova každý den 50 minut vlakem a učitelé vždycky zapomínají, co se jim stane ve škole, dobrého i špatného. No tak mě napadlo, že když těch 50 minut v tom vlaku, minimálně 50 minut České dráhy, že? Strávím tím, že si vezmu notebook a začnu něco psát, než mi to z toho mozku vyplave ven. Pokračovali jsme, najednou byly 2 měsíce, 3 měsíce, no a tak mě napadlo, že bych v prosinci nebo v lednu mohl oslovit nakladatelství. No a ku podivu, našlo se nakladatelství, které řeklo a zavolalo a řeklo, jo, to by šlo. To jsem si musel probírat asi 2 dny, nevěřil jsem tomu. No a důkaz je tu knížka. Mám tady vedle sebe šéfa nakladatelství Edika, které vydal moji knihu, pana Ondřeje Jiráska. Děkuji.
Já zase nejsem tak strašně vzácný host. Já si považuji za normální smrtelníka. Prvně začnu tím vlastně, kam Erika patří. Patří pod Albatros Media, že to je jeden brand pod Eriky. Albatros Media, širé, kdy asi znáte, Albatros pro děcka je, že ty nejmenší, tak jestli tady nějaká holka, která má 12, 13, 14, tak je to Kubu, znáte asi Otto, Halina Pavlovská, ale David už ji začíná atakovat do jednice, nebo že... Myslím, že to Halina Pavlovská, aby nám opravdu domotat a nechceme. A Erika, ta je vlastně na vzdělávací literaturu, ale protože my děláme učebnice, jazykové knižky a tak dále, tak jsme si řekli, že to trošku změníme. Že teda nemusíme dělat jenom tady ty věci a že to učitele musí být něco jinačího. A protože každý z nás taky, že píše, to překládá jinačí žánr, tak jsme hnedka neváhali a ten den, co nám napsal tady, tak jsme řekli, jo. Hnedka jsme si ho zabukovali. Má to jednoduchý důvod, protože knížek, které jsou vtipné, které jsou humorné jako Šafrán. A ono už asi nám půl roku vždycky obchodníci říkají, to neste nějakou srandu, nenoste pořád jenom ty suchopárné učebnice. Takže já si myslím, že dali jsem si jednu věc. My to vidíme jinak. A že jo, podívejte se, kolik vás tady je. Doufám teda, že nejste jenom rodina. Kam až zahajíme, jo? Prostě věřím tomu, že David neskončí. Která je to? No, já to vím. Protože to slychám často. Jestli to slyš, jak to říká do televize. No, a já přeju knížce, přeju jí, ať se u ní lidi baví, a přeju jí, ať se dotiskává a ať funguje. Tak teda na ten samotný křest, asi souhlasíte. Takže, milý deníku, milá knihu, přeji ti hodně úspěchů, aby si našla spoustu čtenářů. Přeji ti, aby ti autor brzy dopřál sourozence. A přeji ti alespoň tři jazykové mutace. Pro sebe, a vy u toho můžete být, jo?
jsem napsal úplně normální písničku. K závěru. Já vám ještě jednou děkuju, že jste tady se mnou byli a že jste mě podpořili v téhle akci. A doufám, že se vám knižka bude líbit. Protože upřímně řečeno, jestli se prodá 2000 nebo 6000 nebo 10 000, to mě sami nebo milion, ani kolik si skoupila. Dobře. Tak to je samozřejmě pěkná věc, je to pěkná vizitka pro toho autora. Ale já bych hlavně chtěl, aby tahle knížka měla ten podtext, aby něco změnila, aby se o ní pobavili a přitom popřemýšleli o tom, o čem vlastně to školství v 21. století je. A to ze strany literační i neliterační. Chtěl bych se rozloučit s hosty. Děkuji Ondřeji Jiráskovi, šéfovi nakladatelství Erika. Děkuji frontmanovi,
bývalému frontmanovi kapely. No, ne, ne. Frontmanovi bývalé kapely My Wave a současné kapely 44 klidů, říkám to správně. Dlouhou cestu k nám vážil a já jsem moc rád, že tady s náma byla, že mi stejně jako nakladatelství řeklo hned ano, to by bylo zajímavé, mohli bychom to vydat, tak Martin, protože se známe už taky nějaký ten rok, taky neváhal, takže řekl, že jo, já si toho moc vážím. Díky Martine, Martin. No a taky samozřejmě poděkuju Mokřence mé knížky, toho si taky strašně vážím, že to byl zrovna tenhle člověk, Pavlína Hanáková. No a i když tady vidím kývání do stran, tak chci poděkovat určitě všem, co jste tady byli, a jmenovitě Janě Pavlíkové, mé přítelkyni, která se se mnou při vzniku té knížky v létě, když se to dávalo dohromady, a 3 týdny před křtem, když jsem nebyl schopen vnímat nic jiného, to se mnou vydržela. Děkuji. Tak to je vše, přátelé. Takže teď končí oficiální část křtu. Já teda jsem ještě jednou rád, že jste tady a že jste přišli. Pokud nespěcháte a můžete tady s náma ještě chvíli pobít, tak tamhle vzadu, za těmi posledními křesly, by tam ještě měl být Raut. takže je tam pro vás nachystáno malé občerstvení. A pokud si chcete koupit knížku, ještě můžete. Pokud ji chcete znehodnotit mým podpisem, tak taky můžete, protože já tady pro vás určitě 25 a 20 minut budu. Že bych byl rovnou přečetl, jo? Tak jo, děkuju vám moc a zůstaňte ještě dneska večer chvíli se mnou, budu moc rád. Díky všem. Thank you.